Pani Konečná, jak se díváte vy na ty kleště a na to, že fakticky vládnete této zemi? To nejsou žádné kleště, to je o tom, kdo přijde s tím rozumným návrhem. My jsme zdůvodnili, proč naši poslanci budou hlasovat pro toho 17. Bylo to především právě z důvodu těch 14 dnů. My jsme také připraveni kdykoliv, pokud by se ta situace nevyvíjela dobře, já doufám, že to tak nebude, tak znovu se v poslanecké sněmovně sejít a naši poslanci klidně, pokud dojde k tomu, že by se ta situace zhoršovala, prostě jsou připraveni hlasovat pro to prodloužení. My jsme jenom nechtěli dávat ten biankošek příliš dlouho, protože si myslíme, že prostě poslanecká sněmovna má v tomto hrát velmi klíčovou roli a protože informace některých ministrů dneska nebyly takové, jak jsme si představovali. Ale v čem je rozdíl? Jde přeci jenom o jeden týden. Sám pan Veselý říkal, že nebudou mít dostatek času na to, aby vyhodnotili další vlnu rozvolňování opatření v České republice. Ten rozdíl je v tom, že když jsme se dnes a naši poslanci se dnes ptali ministrů, jakým způsobem vidí některou tu situaci, tak prostě nebyli schopni relevantně odpovědět a pro nás to nebylo dostatečné na to, abychom až do toho 25. čekali, ale neznamená to, že ve chvíli, kdy se ta situace zhorší, takže my sami nebudeme ti, kteří budou požadovat, aby ten nouzový stav byl prodloužen a občani České republiky byli ochráněni. Paní místopředsedkyně, někdy to v politice a velmi často to v politice bývá něco za něco. Dostali jste za to něco přislíbeno, že jste částečně přistoupili na prodloužení, vlastně nejdelší možný termín, který se dnes nabízel v poslanecké sněmovně? To je jediné, co chceme dostat a pevně věřím, že to tak i bude a budeme dělat všechny kroky pro to, aby to tak bylo, je, aby občané České republiky byli ochráněni. Já nepolitikařím, pan kolega místopředseda Senátu tady hraje politickou hru. Já musím říct, že my nehrajeme. My jsme opravdu chtěli mít relevantní data, poznatky. Ne úplně vše dneska bylo zodpovězeno, ale znovu opakuji, jsme připraveni, pokud se ta situace vyvine jinak, reagovat podle té situace. Já myslím, že do toho 17. se může ještě poměrně hodně změnit, uvidíme, jaká bude situace. My jsme nebyli ti, kteří navrhovali ty bližší termíny, které by znamenaly podle nás ohrožení pořád ještě občanů České republiky. My jsme byli ti, kteří se snažili být konstruktivní, věcní a jsou připraveni v tom pokračovat. Paní místopředsedkyně, pro vás je to dobrá zpráva nebo by bylo lepší prodloužení nouzového stavu do 25. května? Já musím říct, že já jsem tu novelu nečetla, předpokládám, že ji nečetli ani naši poslanci, také je to nová informace, my si ji první velmi podrobně prostudujeme, ale zároveň musím říct, že se trošku děsím toho, že ministr, který od ledna byl upozorňován i ze strany evropských institucí, že má nakoupit zásoby ochranných prostředků, že se má postarat o zdravotníky, že má zvýšit kapacity a nic takového se nestalo, což jsme tady poté na začátku března zažili, má mít v rukou ještě více kompetencí a pravomocí bez toho, aby o tom minimálně rozhodovala celá vláda, tak je pro mě velmi, řekněme, rizikové a určitě o tom budeme velmi vážně mluvit, protože já si úplně nedovedu představit, že to dáte do rukou člověka a navíc člověka, který selhal. Paní Konečná, vaše reakce na likvidaci? Já musím říct, že já jsem... Samozřejmě nikdy a nikomu se nemá vyhrožovat a nemají se používat tyto výrazy. To, že ta situace je vyeskalovaná, je pravda. Já bych si přála, aby se dostala zpátky do normálních kolejí a to z obou stran, aby si tady pan primátor Prahy nehrál na zahraniční nebo nehrál na ministra zahraničních věcí, který je z ČSSD, aby se ty věci neeskalovaly a samozřejmě já to musím jenom odsoudit, protože jakékoliv vyhrožování komukoliv a zvlášť například likvidaci je prostě nepřípustné v 21. století. Z druhé strany ale si musíme uvědomit, že by se tak nemělo dít ani z jedné strany. A některé výroky, které pronesl například starosta Řepory, si myslím, že byly také velmi nepatřičné a přesto neměly takovou odezvu. Takže za mě říkám, prosím, vraťme se do normálního stavu, začněme řešit ty věci diplomaticky, nehrajme si v komunální politice na to, že umíme dělat zahraniční politiku, nechme to těm, kteří dělat mají a myslím si, že se to může všechno vrátit zpátky. Paní místopředsedkyně Konečná, souhlasíte s tím? Je to přece jenom v diplomatické rovině a poté vy jste volala. Ale každá akce se žádá reakci a ono takhle se to bude jenom dál stupňovat. Já bych se přála, aby jsme se vrátili na začátek, aby socha maršála Koněva, která vyvolala ty největší emoce a kontroverze poslední doby, byla zvlášť 75 let po osvobození Československa statisícími padlými ruskými vojáky nebo vojáky sovětské armády tehdy vrácena tam, kam patří. Aby byl tato socha nicméně byla postavena ale v roce 1980. Ale byl to člověk, který tady tu armádu přivedl a
ctěme prosím zákony. Máme zákon o památkové ochraně, máme zákon o válečných hrobech, tak se chovejme tak, aby jsme si těch lidí vážili, aby nevyvolávali kontroverze a emoce, aby prostě jsme to brali tak, že tady přišli vojáci sovětské armády a rumunské armády a dalších armád, kteří nás osvobozovali, a činit tyto kroky, zvlášť ve chvíli, kdy je zneužit nouzový stav a kdy je 75 let po osvobození, je prostě obrovská ostuda pro mě. A myslím si, že kdybychom se vrátili na začátek, takže by se ta situace daleko lépe sklidnila. Paní místopředsedkyně, takže máme zapomenout na onu likvidaci, kterou jsem vzpomínala na začátku, a máme raději couvnout, abychom neeskalovali další napětí. To já neříkám, jako to samozřejmě. Samozřejmě bychom měli, nebo musíme odsoudit, protože vyhrožování likvidací je špatně z jakékoliv strany, ale bych byla moc ráda, abychom to odsuzovali i u českých politiků, kteří takto občas se vyjadřují v rámci těch mezinárodních vztahů a snaží se nám tvrdit, jak chtějí likvidovat a odsuzovat prostě jiné. To je jenom eskalace té situace. Odsuďme to, ale vraťme se také na začátek a začněme se bavit o tom, že si budeme vážit těch, kteří nás před 75 lety osvobodili.